Uběhl rok a přijeli zase. Řeči o účastnicích ADRA brigády ve Valašském Meziříčí. Dobrovolníci z České republiky i ze Slovenska přijeli pomáhat na Valašsko již po 16. Bez nároku na mzdu, jen za stravu a ubytování, pracují v sociálních zařízeních, docházejí za dětmi do azylového domu, pomáhají s manuálními pracemi. Práce na úpravě zahrady v centru Ačko, dřívějším kojeneckém ústavu, patří k oblíbeným každoročním aktivitám. Já jsem přijela na ADRA brigádu se svým manželem a jezdím tady už asi 10 let a stalo se to takovou tradicí, protože jednak nás baví ta práce, kterou tady můžeme jakože odvést a jednak tady máme i spoustu kamarádů a je to užitečně strávený týden. Mám možnost vidět přímo to, co spravím, že tu když vystříhám tento záhon, tak přímo vidím ten výsledek své práce. Tu poznám lidi, kteří to organizují a ráda jim tu přijdem pomoct. Ono, moje nejlepší kamarádka tady chodí už pár let, tak mi řekla, že tady to můžu taky zkusit a je to tady strašně moc fajn. Mě tady nejvíc baví sekání, jakože trávy, a pak je ještě dobré tady, jak kdyby v sekačce, štípat dříví. Teďka jsem vlastně vyšel základní školu a to ty prázdniny chci věnovat dobrovolnické činnosti tady u ADRY. Co vás na té práci motivuje, že jste se přihlásil? Motivuje mě to, že můžu pomáhat ostatním a je to zadarmo, takže je to dobrovolnická akce. Vždy vítanými pomocníky jsou ADRáci také v zařízeních pro seniory. Když je hezky, tak jsme zvolili to, že chodili na vycházky s klienty, na zmrzlinu. A dnes máme špekáčkové posezení, kdy během celého dne opekáme špekáčky pro všechny uživatele domova. Hlavním organizátorem brigád je dobrovolnické centrum ADRY ve Valašském Meziříčí. V České republice je tuším 11 středisek ADRA a já jsem svým způsobem pyšný na to, že jedno z nich je i ve Valašském Meziříčí, takže přijde mého pohledu poděkovat jak těm, kteří jsou tady, tak těm, kteří stáli u zrodu toho dobrovolnického centra. Jedním ze zakladatelů centra je ADRák tělem i duší František Tomanec. Brigády organizuje nepřetržitě od roku 2001. Když to začínalo, brigáda trvala 14 dní až 3 týdny, dneska naplníme tak jeden týden. Ale pořád se scházejí lidé, takové krásné krevní skupiny, které baví nejen být spolu, ale také pomáhat zadarmo druhým. O vyplnění volného času dobrovolníků se stará koordinátorka ADRA brigád Hanka Češková. Co se týče volného času po té práci, tak to musíme moc poděkovat hlavně městu, kteří nám umožnili volné vstupy na bazén, takže můžeme celý týden bezplatně si užívat i vody. A potom taky máme dobrou spolupráci s kulturním zařízením města, ti nám zase umožňují bezplatně chodit do kina. 13 mladých lidí odpracovalo zdarma stovky hodin. Za to jim patří poděkování všech, kterým pomáhali. Všetci sa ženia, vojny sa bojia, a ja sa nežením, vojny sa nebojím, a ja sa nežením, vojny sa nebojím.